víc, protože tenhle navigátor bude na hovno. Ale jinak dobrý. Je tam okolo aspoň. Máme hodně zraněný, dva odjíždějí na jinou akci, takže se budu muset převlíknout a zachránit to. Prostě ty se tomu přizpůsobíš. Hezky, Váďo, výborně! Běž tam, běž. Váďa, běž tam. Běž to. Thank you.
Vláďa! Sašo, tímhle nákopem jsem úplně zpátky a teď už budu hrát jenom halvoleje. Pojď to, dej to programu na pič. Máme tady rozhovor s Jardou. Jardo, užílek, jako, užel, vidím tě. Jardo, řekni nám, prosím třeba, jak se ti líbí dnešní turnaj? Všichni jste slávy, štíčí tvrdí. To je bezvadný. A co si myslíš tady o tom turnaj bez Brestovicí? No, myslím si, že beze mě vám to nevejít, kluci. Perfektní, Kanna, až se prostě zeptat sebe, jak se zeptám, jo? Teď nám odpovídá Kužel. Chtěl jsem se ještě zeptat, co říkáš na ten střed v tom prvním zápase, ty jsi nějak zranil, ne? Nebo něco se zhrnul se zádama. Tak já si myslím, že to bylo vyčerpávající. My děkujeme Kuželovi a jdeme zase do druhého poločasu. Dneska i Míra dobrý. Davide si výborný. Jsi výborný, Davide, jsi kamarádský. Perfektní, od teďka se budeš jmenovat Jarda Vysavačku, že? Teď to budeš tápal. To budeš tápal. Většinou bude 14 dní všechno let a protože se pohlavíme a něco vypijeme. Můžeme pomoct dvou super maminky a já hrozně moc děkuji i to Reálu, že už po třetí jsme tohleto dokázalo. Ten největší potlesk pro tyhle dva skvělí.